Dobrý den, také tento týden vás vítám u pravidelného vysílání kabelového informačního servisu Hlinsko. Připraveny jsou zprávy. V minulém týdnu poctil svoji oficiální návštěvou město Hlinsko prezident České republiky Miloš Zeman. Jeho kolona dorazila do města přesně ve 13 hodin v úterý 13. ledna. Poté začal v restauraci Zlatá studna oběd, kde u stolu spolu s prezidentem zasedlo také 24 stolovníků, a to z řad místní samosprávy a zástupců zemědělců. Hlinsko prezident Zeman navštívil v rámci své druhé oficiální návštěvy Pardubického kraje. Jak uvedl chrudimský deník, úterní dopoledne strávil Miloš Zeman v Chrudimi, odkud dorazil na hlinecký úvodní oběd. Debatovalo se především o problémech v zemědělství, leč řeč se postupně stočila i na politická témata, třeba na služební zákon, který prezident velmi kritizuje. Zemědělci sdělili prezidentovi spoustu aktuálních problémů, například v souvislosti s mlékem. Přípravy na pohoštění prezidenta trvaly podle provozní restaurace Zlatá studna Evy Mixové zhruba jeden den. Panu prezidentovi jsme uvařili čtyřchodové zvěřinové menu. To se skládalo ze zvěřinové paštičky, kulajdy s houbami a s bramborem, dančí plec se šípkou omáčkou a s houskovým knedlíkem a jako dezert má domácí tiramisu a kávu. Odtud se celá prezidentská kolona přesunula směr Kouty, kde prezident zavítal do mlékárny Hlinsko, kde se setkal s jejím vedením i zaměstnanci. Dobrý den, tak jsem od vás slyšel, že jste jeden. Jak víte, který dělá máslo z mléka. Takže vám za to děkujeme. Na Poděbradově náměstí před radnicí už vládla atmosféra nervózního očekávání. Z parkovacích ploch zmizely všechny vozy, aby se měla kde zastavit prezidentská kolona. Po obvodu náměstí postávaly desítky místních obyvatel, kteří se snažili alespoň nakrátko zahlédnout hlavu státu vystupující z vozu. To se jim také podařilo ve 4:15, kdy policejní sirény oznámily příjezd. Na radnici se prezident sešel s vedením města. Na stole před ním ležel i připravený popelníček, což prezidenta pobavilo. Pane prezidente, vítejte na radnici v Hlinsku. Jsme velmi rádi, že jste si ve svém programu našel čas a místo pro návštěvu, pokud mě paměť neklame. A tak, jak jsem se snažil zjistit, tak jste první prezident České nebo Československé republiky, který je tady na půdě hlinecké radnice. Přijel jsem do kraje, který je krajem mého srdce, protože nedaleko od Hlinska na svaté Kateřině jsem měl kdysi pronajatou chalupu. To je u Borové, těsně nad Borovou je osada, která se jmenuje svatá Kateřina. V Hlinsku jsem byl mnohokrát, vzpomínám zejména na Betlém, protože to je tak nádherné místo, které vám může mnoho jiných měst zavidět. Práce je platné, když máte krásné místo uvnitř Hlinska a máte tedy vysokou nezaměstnanost, protože jsem si přečetl a pan starosta to dnes potvrdil, že za posledních 8 let tady v Hlinsku bylo 1000 pracovních příležitostí. No, je-li tomu tak, tak je asi zapotřebí společně přemýšlet, co s tím udělat. Na samotný závěr cesty do Hlinska zavítala hlava státu do místního multifunkčního centra, aby se zde sešla s obyvateli města. Už před budovou čekali na prezidenta davy lidí a sál doslova praskal ve švech. Dovolte mi, abych úvodem blahopřál panu starostovi k jeho zvolení do funkce. Nevím, jestli mám blahopřát, nebo kondolovat, nebo udělat obojí současně, což by asi bylo nejlepší, protože slovo starosta je podle některých jazykovědců spojeno se slovem starosti, nikoli se slovem starý. Miloš Zeman v diskuzi nejprve vyzval ty, kteří s ním nesouhlasí, aby se přihlásili o slovo. Řeč se tak i hned stočila na vulgární výrazy, které Miloš Zeman pronesl v přímém přenosu.
Diskuzi přinášeli pořadatelé pomocí dataprojektoru i do foaje multifunkčního centra, aby debatě mohli přihlížet i ti, kteří se do sálu nevešli. Na závěr se prezident podělil s účastníky tohoto setkání o anekdotu o sobě a Václavu Klausovi a na prapor hlineckých hasičů připnul prezidentskou stuhu. Prezident si z Hlinska odvezl dvě knihy. První se jmenuje Hlinsko a popisuje právě toto město. Druhá nese název Nekonečný svět české hračky, k níž obdržel ještě dřevěnou hračku stvárňující husara na koni, jejímž autorem je nositel tradice Zdeněk Bukáček. Setkáním s občany návštěva prezidenta Miloše Zemana v Hlinsku skončila a i s doprovodem se přesunul zpět do Chrudimi. Z celého průběhu prezidentské návštěvy ve městě jsme připravili speciální sestřih, který uvádíme ve vysílání tohoto týdne. Projekt snížení energetické náročnosti Sokolovny Kameničky, který spolufinancovala Evropská unie, Fond soudržnosti a Státní fond životního prostředí České republiky, byl dokončen. Slavnostní otevření budovy Sokolovny v Kameničkách se uskutečnilo ve čtvrtek 15. ledna. Slavnostní otevření Sokolovny se tedy uskutečnilo ve čtvrtek 15. ledna od 15 hodin za velkého zájmu veřejnosti. K této příležitosti byl pro návštěvníky také připraven bohatý doprovodný program v podání žáků zdejší základní školy. Slavnostní událost zahájila starostka obce Kameničky Ivona Jandová s krátkým proslovem. Dobré odpoledne, dámy a pánové, společně s panem místostarostou vás vítáme na dnešním slavnostním otevření zrekonstruované Sokolovny v Kameničkách. Základní kámen zdejší Sokolovny byl položen 25. května 1925 a už 25. října téhož roku byla Sokolovna slavnostně otevřena a začala sloužit společenské i sportovní činnosti. Po druhé světové válce však budova chátrala a Sokolská jednota neměla finanční prostředky na její údržbu. Postupně se její stav zhoršil natolik, že další činnost nebyla možná. O zachování Sokolovny se snažil i bývalý starosta Zdeněk Dřevíkovský. V době vhodných dotačních titulů chtěl budovu rekonstruovat. To však obec nemohla uskutečnit vzhledem k tomu, že objekt nevlastnila. O změně vlastnictví probíhala dlouhodobá jednání, až byla v říjnu 2009 podepsaná darovací smlouva mezi Sokolem a obcí Kameničky. Následně byla připravena projektová dokumentace na rekonstrukci Sokolovny, ale chyběl vhodný dotační titul k její realizaci. Bez cizí finanční podpory byly vysoké náklady opravy pro obec neúnosné, proto v té době žádné práce nezačaly. Až v plánovacím období Evropské unie 2008 až 2013 byly vypsány výzvy umožňující záchranu Sokolovny, kterých obec využila. Výstupem projektu bylo zateplení obvodových konstrukcí, výměna oken a dveří, zateplení střechy a podlah, rekonstrukce otopné soustavy, instalace kondenzačního kotle na zemní plyn a přístavba se sociálním zařízením a šatnami pro školu. Žádost o dotaci z operačního programu Životní prostředí pod oblast podpory snížení imisní zátěže z lokálních zdrojů byla podána v srpnu 2012. Na základě výsledků veřejné zakázky byla vybrána dodavatelská firma stavby Kapitán Svratka, která zahájila realizaci projektu v říjnu 2013 a ukončila ji v prosinci loňského roku. Celkové náklady projektu v souladu s žádostí o dotaci byly 8 milionů a 44 tisíc korun. Z toho způsobilé výdaje jsou ve výši 5 milionů a 380 tisíc korun, z nichž vypočítaná 90% dotace činí 4 miliony 840 tisíc korun. Financování obce bylo podle této dokumentace ve výši 2 miliony 665 tisíc korun. Odbor sociálních věcí, školství a zdravotnictví Městského úřadu Hlinsko vyhlásil termín zápisu dětí do prvních tříd hlineckých základních škol. Zápisy se uskuteční ve čtvrtek 5. února, a to na všech třech hlineckých základních školách, tedy škole Ležáků, Smetanova i Reslova. Zápisy proběhnou ve čtvrtek mezi 10. a 16. hodinou. Zápis do prvních tříd pro školní rok 2015-2016 se týká všech dětí narozených v období od 1.9.2008 do 31.8.2009 a dále dětí, kterým byl v roce 2014 odložen začátek povinné školní docházky. K zápisu se mohou dostavit případně i mladší děti narozené do 30.6.2010, jejichž rodiče se domnívají, že děti již dosáhly školní zralosti. Jak uvedl Martin Vtípil, vedoucí odboru sociálních věcí, školství a zdravotnictví, podmínkou přijetí dítěte narozeného v období od září do konce prosince 2009 je doporučující vyjádření školského poradenského zařízení.
Podmínkou přijetí dítěte narozeného v období od ledna do konce června 2010 je pak doporučující vyjádření školského poradenského zařízení a dětského lékaře. U zápisu rodiče předloží rodný list dítěte a svůj platný doklad o trvalém pobytu. 13. ledna v 15.30 proběhl na základní škole Ležáků zápis na nečisto, při kterém si budoucí prvňáčci mohli vyzkoušet všechno, co by měli při vstupu do školy znát. Hned u vchodu je přivítali žáci 8. tříd, převlečení za sněhuláky. Jedním z projektů této školy je patronát deváťáku nad prvňáčky, který mnohým dětem usnadní rozkoukat se při přechodu ze školy mateřské na základní. Děti s rodiči se v doprovodu sněhuláku procházeli po škole, prohlédli si tělocvičnu, dílny, jednu z jazykových učeben a šatny, které mají prvňáčci oddělené. Pak už postupovali po schodech do patra, kde si pohráli v družině s ostatními dětmi. Škola disponuje 3 odděleními školní družiny, děti zde navštěvují i různé kroužky a rodiče si je mohou vyzvedávat do 16:30 odpoledne. Mnozí nahlédli do dobře vybavené počítačové učebny a pokračovali ke třídám prvního stupně. Na každého z budoucích prvňáčků už čekala usměvavá paní učitelka, zapsala si jeho jméno do diplomu a plnění úkolu mohlo začít. Děti poznávali písmenka, stavěli a počítali kostky, určovali zvířátka, tvary, barvy a mnohé už zvládali krásnou výslovnost R a R. Za odměnu pak zkoušeli pracovat s interaktivní tabulí, těmi je vybavena téměř celá škola a hojně se využívají při výuce. Mezitím se rodiče dozvěděli informace o školním vzdělávacím programu Krok za krokem. O získávání vědomostí a návyků v přirozeném sledu s ohledem na osobnost dítěte pod přátelským a důsledným vedením učitelů. Angličtina je vyučována od 1. třídy ze začátku formou hry. V 7. třídě si žáci vybírají ze 3 dalších cizích jazyků. Francouzštiny, němčiny, ruštiny. Matematika je vyučována klasickým způsobem, zpestřovaná zábavnými prvky z metody profesora Hejného a doplňována řešením úloh z praktického života. Na závěr děti obdrželi diplom a veselého sněhuláčka, kterého pro ně vyrobili žáci z 1. stupně a paní učitelky jim popřáli úspěšný start do školy. Před odchodem domů se budoucí prvňáčci vyfotili ve vestibulu se sněhuláky. Fotky si rodiče mohou stáhnout na stránkách školy www.zslezaku.cz. Den otevřených dveří na Smetance probíhal 15. ledna od 14 do 18 hodin. Ve vestibulu si děti vyzvedly hrací kartičky, které zaplní razítka za splnění úkolů, paní učitelky je přivítali a seznámili s průběhem prohlídky školy. A pak už se spolu s rodiči pustili podle šipek nejdřív k 1. třídám, kde si mohli prohlédnout učební materiály. Výuka od 1. ročníku bude realizována podle nejmodernějšího vzdělávacího systému Nová škola duhová řada, Studio 1+1 a Fraus s využitím interaktivní tabule. Druhým stanovištěm byla učebna přírodopisu, děti zaujala vycpaná zvířata, která si to mohli prohlédnout, dokážou si je pak mnohem lépe představit, než když je vidí na obrázku. V tělocvičně už byla připravena zábavná opičí dráha, po jejím absolvování si děti zaskákaly na trampolíně a prohlédly si i s druhou z tělocvičen. Škola se snaží do výuky vnést co nejvíce pohybových aktivit. V družině si každý mohl vyrobit něco z keramiky, motýla nebo vybarvit obrázek. U šaten si děti procvičili hot na cíl a z cvičné kuchyně už se linula vůně kakaové buchty, řízku s kaší a salátem. V oblíbeném a využívaném čtenářském koutku si budoucí prvňáčci mohli prohlédnout knížky, financované z výtěžku z papírové várky a seznámili se školním časopisem Přestávka. V jedné ze dvou učeben angličtiny se dozvěděli, že s anglickým jazykem se začíná od 3. třídy, v 7. třídě se přibírá němčina. V chemii se seznámili s tajným písmem, které se objevilo až po nahřátí čajovou svíčkou a v útulné učebně hudební výchovy poznávali hudební nástroje. Na závěr si děti prohlédly 2 nové herny pro školní družinu, kterou navštěvují děti 1. až 5. tříd, zastavili se v kiosku dobře zásobeném pečivem a pokračovali spolu s rodiči zpátky do vestibulu, kde jim paní učitelky předali odměnu za splnění úkolů, keramickou medaili se lvem, informační letáky a samozřejmě i velkou pochvalu. Sál multifunkčního centra plní nedočkavých dětí, v popředí logo sluníčka a spousta nafukovacích balónků. Ve čtvrtek 15. ledna se uskutečnil profilový pořad pohybového ministudia Sluníčko. Sluníčko navštěvuje téměř 120 dětí ve věku od 2,5 do 14 let. Zřizovatelem Sluníčka byl od jeho založení v září 2007 až do loňského ledna Dům dětí a mládeže, v současné době je jeho partnerem občanské sdružení Média Hlinsko. Od Káti Kábelové, která nás celým pořadem excelentně provázela, jsme se dozvěděli i o dalších aktivitách,
Například o letním sluníčkovém táboře, kde děti nejen tančí, ale i soutěží při táborové olympiádě, procházejí pohádkovým lesem nebo připravují masky na karneval či hrají hry. Pak už zazněly úvodní skladby písničky Tomáše Kluse z pohádky Tajemství staré Bambitky. Káťa zkontrolovala docházku v sále a nastoupilo ministudio Sluníčko s rozcvičkou Ať nám svět závidí, Málek a Říhová a nám se na tom světě líbí. Další choreografii na písničku od Katy Perry hravě zvládly Natálka a Kristýnka, Míšiny asistentky, spolu s vedoucí a dobrou vílou Sluníčka Míšou Sodomkovou. Mezi jednotlivými choreografiemi nebo při převlékání pokládala moderátorka Káťa otázky, rozdávala za odměnu bonbony nebo balonky a dokázala zabavit a rozhýbat celé publikum. Následovala rozcvička Piráti, Maková panenka, Edemsova rodina, Jen počkej zajíci, Superstar, Není houba jako houba a další. Potom se objevil očekávaný host, kouzelník Standa Jílek, který vtipnými triky pobavil nejen své pomocníky, ale i celý sál. Následovaly další kousky, třeba Holčička Jahodová v podání ministudia Sluníčko, Mamma Mia a obrovský potlesk sklidili i tři choreografie rodičů. Nyní se děti připravují na další soutěže a vystoupení nejen v hlineckém regionu, aby k 6 medailím z Brtnické včely přibyly i další. Podzimní abonentní cyklus 2014 byl zakončen o uplynulém pondělí 12. ledna, kdy se v sále Hlineckého multifunkčního centra odehrálo jeho poslední představení. Od 19 hodin měli pravidelní diváci možnost shlédnout známou komedii Muži v offsideu, tentokrát v podání Městského divadla Mladá Boleslav. Diváci se během hry dozvěděli, co učiní vášeň fotbalová z pana na čeradce, majitele obchodu s konfekcí a gumáky, a kterak otec a syn Habáskovi skrze lásku k žižkovské Viktorce dojdou rodinného štěstí. Přitom se divákova bránice, jak říká anotace k tomuto představení, třepetala doslova jako míč ve svatyni soupeřova brankáře. Ve hře mohli diváci vidět Vojtěcha Havelku, Petru Nakládalovou nebo Martina Zbroška, který bude mimochodem moderovat blížící se hlinecký bál, pojatý jako noc filmových hvězd. V dalších rolích se obecenstvu představili například Miroslav Bambuský, Petr Halíček, Petr Bucháček a další. Další z plesových víkendů má za sebou Hlinecké multifunkční centrum. V letošní nabité plesové sezóně si páteční datum 16. ledna zamluvila třída 8A zdejšího gymnázia Karla Václava Raise. Celý večer byl koncipován v havajském stylu, čemuž odpovídalo i originální předtančení samotných studentů. Tančení následovaly další položky na programu maturitního plesu jako nástup a slavnostní šerpování budoucích maturantů. Poté hlavní aktéři společně předstoupili na podium, kde vyslechli studentskou hymnu v podání jedné ze studentek. Následovalo i ošerpování ředitele gymnázia Rostislava Dvořáčka, který poté maturantům připil z pódia. Je mojí milou povinností poděkovat opravdu všem, kteří se zasloužili za to, že tento ples může proběhnout snad bez sebemenších problémů a byl připraven. Po těchto oficiálních částech se mohla zábava naplno rozjet a v sále multifunkčního centra se tančilo ještě v pozdních nočních hodinách. První z každoročních dvou studentských plesů dvou letošních maturitních tříd tedy hostilo multifunkční centrum tento pátek. Druhý studentský ples Hlineckého gymnázia se rovněž ve zdejším sále uskuteční v pátek 13. února. Tentokrát to bude v režii třídy 4. C.
Průřez nejen těmito plesy chystáme do některých z budoucích kaleidoskopů. Římskokatolická farnost Hlinsko připravila muzikálové představení. Uskutečnilo se v neděli 18. ledna, a to v sále Hlinecké orlovny. Od 15 hodin zde měli hosté možnost zhlédnout hudební představení Jesus Christ Supermlád. Vánoční příběh zpracovaný muzikálovou formou se odehrál v provedení souboru spojených farností Brněnska. Tento soubor oslovuje již několik let diváky v celé zemi a je vděčně přijímán publikem všech generací. Členy souboru mohli Hlinečáci vidět na farním dnu při muzikálu Tarzan. Tady tak chtěle grát, klepu jak udatel, takhle těžký děl má dobyvatel. V neděli 18. ledna se uskutečnil další ročník soutěže Autíčkyjáda. Soutěžilo se v jízdě autíček na dálková ovládání. Závodní dráha vznikla stejně jako v letech předešlých v tělocvičně základní školy Reslova. Zde se závodilo od 13.30 do 16.30 hodin. Většina zúčastněných závod absolvovala s autíčkem vlastním, ale pro ty, jenž žádné nevlastní, zde byla i možnost zapůjčení některého z připravených modelů. Závodilo se na předem připravené trati a hodnotil se především výsledný čas, za který malé stroje stihly tuto trať projet. Vedle samotných závodů mohli návštěvníci této akce využít i možnosti zakoupení nového autíčka na dálkové ovládání. Autíčkyjádu uspořádali dobrovolníci z Centra Jana 23. za podpory Hlinecké základní školy Reslova. Na řadě je sport. V neděli 11. ledna se na Hlineckém zimním stadionu odehrálo utkání Hlinsko-Pardubice. Zápas se hrál za trvalé převahy domácího celku, který šel od začátku za výhrou. Od vyššího brankového přídělu soupeře uchránil svým umem gólman Truhlář, který měl v utkání 69 zákroků. Domácí brankář Veselý čelil 12 akcím a udržel čisté konto, včetně vychytaného trestného třílení. Domácí zahrozili již v prvních minutách po akci Havla s kavalírem. Ve čtvrté minutě měl šanci Tulis. V páté minutě domácí čelili přesilovce hostí, ale Havel přihrál na šlápnutému kavalírovi, který ujel obraně a střelou mezi nohy Truhláře otevřel skóre 1-0. V sedmé minutě naopak faulovali hosté, a to dokonce dvakrát. Domácí zamkli soupeře ve třetině, ale Truhlář čaroval. Hosté přesilovku přežili, ale nejdiž vyhranou Štěpánkovu buli, kterou Pazdera pohotovou tvrdou střelou od modré uklidil za záda brankáře hostí 2-0. Domácí brankář si zachytal až v 16. minutě, kdy pokryl první šanci hostí a tvrdou střelu z kruhu. Na začátku druhé třetiny nejprve orazítkoval horní tyč soupeřovy branky Boguaj. Následovalo další dobývání pardubické branky, kde akce následovala akci, ale skóre se nezvyšovalo. Až ve 33. minutě se prosadil v brankovišti Bureš a zvýšil na 3-0. Závěrečná třetina přinesla domácím přeci jen více branek. Ve 42. minutě zvýšil na 4-0 opět Bureš a ve 47. minutě se přes obránce na modré šikovně prosadil Boguaj a po přesné střele pod vyrážečku to bylo 5-0. Ve 48. minutě mohli hosté po Havlově faulu a nařízeném trestném střílení korigovat výsledek, ale Veselý byl proti. Vyčkal na pohyb střelce a nenechal se střelou mezi betony překvapit. V 52. minutě domácí vypracovali pěknou akci po Hronově přihrávce na našlápnutého Bureše. Ten přebruslil soupeřovi obránce a svůj rychlý break dokázal proměnit 6-0. Po jeho třetí brance v utkání se tak mohl těšit z hat-triku a tým z důležitých bodů. O víkendu do Hlinska zavítal silný soupeř HC ČSOB Pardubice a utkal se s místními žákovskými družstvy, které hrají společnou finálovou skupinu. Zatímco mladší žáci svoje utkání prohráli vysoko 2-24, jejich starší kamarádi sehráli zcela vyrovnanou partii a v divoké přestřelce, kdy se vedení střídala na obou stranách, nakonec podlehli pardubickému celku těsně 8-9.
Hlinečtí dokázali jako jediní Pardubice ve skupině porazit v prosinci a tak hosté měli velkou motivaci jim porážku vrátit, což hlinecké žáky stálo vedoucí pozici v tabulce, když předtím porazili žáky Rebelu Havlíčkův Brod a Dukly Jihlava. V tomto týdnu čeká žáky další těžké utkání se Žďárem nad Sázavou. Dařilo se i dospělým, když dvěma výhrami 6-0 nad Pardubicemi a 4-3 s Letčí nad Sázavou potvrdili po dvou letech postup do čtvrtfinále soutěže. Play-off systému jim konečné pořadí v tabulce přiřadilo tým HC Chrudim. Play-off začíná v neděli v Chrudimi, druhé utkání na domácím hlineckém ledě se hraje ve středu 28. ledna od 18.30. Očekávají se dramatická utkání v okresním derby. Systém play-off a postup do semifinále se hraje na 3 vítězná utkání. Ze zpravodajství je to pro tentokrát vše. Pokračujeme ale speciálním sestřihem z návštěvy prezidenta Miloše Zemana v Hlinsku. Naschledanou u dalších vysílání.